OMG. Oh, scheiße. Meine Führer. Meine Deutschland. Heil Deutschland, meine Führer. Ach, scheiße, auf ein! Říkal jsem, že se... Ale přestaň bubnovat na to bongo, nebo co to tam máš. Velmi zajímavé. Já znám jedno řešení, které nám pomůže vyřešit tuto... Ale bubnuj! Tuhle stůl. Bubnu do stolu. Dobrý večer. OK, why no? Chceš něco říct, co sama Bin Ládine? Cože? Já tady propaguji národní konzervativ. Předvedu názorně velitele. Dneska informuji, že odešel náš Mr. Kritik z komunity mapperů z důvodu neurčitých. A jenom ta zazena. Kdy bude dá si dělat?